találni a drón? Ahojte přátelé, hajte se. Teď koně kolem Bobina, jsem právě se nacházím tady v těch místech. Tady budu mít hodinu něco, svoji operaci, svůj další zákrok, první teda v pořadí, takže ani myslete. Nicméně, až se z toho proberu, tak se vám vozlu. Jo, takže tady budu po 12. hodině, tady budu bojovat.